Takže čus, dneska jsme si pro vás já, Liquid a CZSory připravili takový video. Vlastně budeme se snažit přežít v endu co nejdýl, budeme se snažit vlastně zabít draka. Máme jenom omezené vlastně suroviny, máme tady kamenné nástroje, koženou čepici, kožené boty, kožené kalhoty a koženou tuniku. A v truhle máme 16 dřeva, 64 hlíny, 8 sazenic, 4 dýňová semínka, 10 melounových semínek, 10 normálních semínek, 8 kostí, 64 šípů, 1 luk, 64 písku, 8 sněhu, 3x kyblík vody, 3x kyblík lávy a 3x6 jablek, jakoby 6 pro každého. První bychom si měli jít asi postavit kobl generátor, to nechám na tobě. Takže ty jsi to vždycky posral, toto není zrovna první pokus, co točíme. Tak. Jako včera, oh fuck, tady je Endermanu jak na to. No ty vole. Ty vole, no jsme. Oh fuck. Jsme začali dobře. Počkej, já zrovna udělám ten generátor. Hej, bude mu vadit, když se mu budu koukat na nohy. Hej, on nic nedělá, já vidím takové fuck, dvě černé píče. Fuck, píše na X-Fire. Oh my god, on už do mě utočí, fuck. Fuck, help me. Oh fuck. Ty vole. Proč se zemneš vždycky jako první? Protože jsem se mu koukal na nohy, jaké máš karada. No, mám tvoje věci. No, a taky je to, oh fuck. Oh my god. Lol. Oh, ty vole. No, už máme jednu perlu. Hej, kde jsi banáne? No, já jsem tady na spavnu a máme to tady oplacené a ten end portál je za tím plotem. Jo, dobré, jdu tam. Na tady máš věci. Jo, počkej, už ti to hážu. Hej, jinak začali jsme točit 35, je 36, takže bychom měli asi těch 25 minut maximálně. Jo, jo, ne jak včera. Ne jak včera, půl hodiny. Ale někdo mi hodil zbytečný to comments endu. Ty vole, nechte si ho. Tak já si ho vemu, když ho nechcete žebrat. Máme jedno srdíčko. Lol. Tak už nemám žádné. To je debil. On tady skočil. Hej, ty vole. On spadl? On tady skočil jakoby na ten obsidian z vrchu z těch schodů a ho to zabilo. Hej, tam je díra v plotu, tak ní projdi a skoč do toho portálu. Tak generátor už je. Ještě to udělám, víš co zase jakoby zabou z těch díra v plotu, kde? Hej, sorry, já ti dám ty věci do truhly. Máš je tam. Se mi to bugla voda. Ty máš díru v plotu, vole. Tam, jakoby za liánou. Máš ještě kyblík vody, Lukisu? Já mám. Uděláme nekonečné jazírko. No, já jsem na to zapomněl, to je jedno. Já mám jeden kyblík vody, kde jsi? Jo, tady nahoře. Jo, tak počkej. Hlavně to neposer, vole. No, dej to do jednoho rohu, já to dám do druhého. Dobré. Naplň kyblíky a pojďme jít do truhly, teď nebudou potřeba. Jo. Hey fuck, Enderman. Pravo. Beru si své věci. Jo. Ty ve mě se to nechce furt skákat nahoru, jak debile. Tak tam dáme příště žebřík nebo ty okoleje. Beru melony, semínka, všechny. Počkej, to beru jsem si mohl nechat, jsou debil. Uděláme si třeba kytky na házení po Endermanech. Cože, jaké kytky? Že bychom si nechali vyrůst trávu a máme tady kost, že bychom na to dali to, jakoby, prášek z toho, hnojivo. Jako bow meal? To je. No. Aby jsme je mohli házet po endermenech. Jdu natěžit nějaký ten shit. Taky těžím. Ale těžím, jako byl shit. Hey, ale počkej, já si tady chci dělat tu farmu, ty mi to tu kopeš. Sorry. Je jedno, voda. Jsem ti to vylepšil. Hej, tam je Enderman. Já ho jdu zkusit se šťouchat dolů. Kdybych chcípl, tak mě zachraňte. Hej jo, ubírám mu to HPčka, ještě trošku a cípne. Hej, on se portnul, takže po mně půjde. Tak zkuš do vody, fuck, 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 fuck. Tady žádná není, jenom nekonečně jezdit. Ty vole, ty jsi fakt debil. Jo, jsem ve vodě. No co jako, včera tě zabila i ve vodě. A vím.
Ale on se na mě kouká jak nějaký pošuk, já ho jdu zmasakrovat. Mi to laguje jako svině. Daj, putej, fuck. Ty vole. Oh fuck. Chcípl nebo ještě žije? Doufám, že žije. Byť jestli žije on, tak jsem mrtvý a... No, já jdu dělat doly, abych se měl kde schovat. Jo, běž kopat. Tady je to mrz na kraji, hej. Jdu dělat nějaké ty stromy. Jo, tak jo, já jdu dělat farmičku, teda dolíček. Máte někdo semínka od těch stromů? Luky, jsi. Od stromů, jo, mám ještě tři. Jo, sadíš. Jsem to tu trochu vysadil. Máte někdo kosti nebo hnojivo už zrovna? Cože? Truhla. Ty vole, mě zmizla semínko. Co to bylo? Hej, já jsem řekl, že mám tři. Měl jsem tři nebo dvě, já nevím, to je jedno. Už je 41, vidím na tom. Já mám 40. Mě to nemyslím, mám minutu dopředu. Myslím. Tak. Tu dělám atomový ukryt před Endermanama. Tak mám hodit crafting table. Do atomového krytu. To máš jedno, zatím někam navrhne. Jo. Tak. Hej, udělejte pec a to, torček tomu stromu, mně se zdá, že to tomu trošku pomáhá. To zatím nemáme moc dřeva, víš co? Je první strom. No tak máme, no. Už ho kosím. Cože? Ty jo, máme někdo... Ty jsi na to hodil ten bone meal, ale... Yep. Na začátek se to hodí. To jste radši mohli dát do belly, ale ať máme co žrat. Kam máš ty jabka, to stačí. Hej, zase ho moc neplítvej. Uděláme ty torče, aby to vyrostlo samo a... Hej jo, neplítvej tím teď, omg. Potom, kdyby nám třeba, nevím, docházelo břeho, tak nebudeme ty vole tam něčím pohnout a budeme čekat, kde bylo, ve. Ok. Čekaj, děláme mega farmy. Ty vole, kolik jste... Jo, ty jsi to hodil na všechny. Hej, sbírej ty sazeničky, co padají z těch stromů. Ok. Donesete mi někdo nějaké jabko, prosím. Vypadám jak sluha. Ne, ale sorry jo. Bacha. Hey, jdete někdo do bunkru? Jsem, tady padlo jablko. Hodí, dej mi ho pod. Mně se to tak, kurva, já jsem se na něho podíval. Ale proč ty melouny nerostou? Nebo dyně, nebo co to je za sráčky. Ty vole, tady je endermenu. Au, au. Až budou dýně, tak můžeme udělat nějaký toho golema. Jo. Ano. Možná jsem ti tam něco pošlapal, sorry. Fuck. Mám 41, 42, 43, 44 dřeva. Tak to je v pohodě. Hej, padla ti nějaká sazeníčka. Sorry. Co? Padla ti nějaká sazeníčka? Jo, 10. To stačí. Tyjo, mě ten kobl z toho generátoru padá furt skoro do lávy. Já jdu natěžit nějaký kobl. Nebo těžíš, dobře. Já těžím pro sebe teď. Hej, hoď mi na pec, ať můžu dělat torče. Hej, počkej, mě za chvilku dojde krumpáč, já si musím dělat krumpáč. Hej, chceš na tu pec? Na, tady máš. Jo, dej mi. Jo, dík. Ty vole, kam se to dřevo podělal? Nevím, já jsem asi sežral zase. Tady vypadlo, vole. Dej mi prosím jedno dřevo. Na. Jenom jedno, vole. Máš jedno, ježiši. Hej, musíš mi to všechno krást? Hej, kolik jsi mi toho hodil? 22, ale už mě to zase se vrátilo. Uf, jsem se lekl, protože... To už mi to neháš, vole, zpátky. Ne, já chci jenom jedno. Ježiš, ty debile, vole, ty jsi fakt vylízaný. Proč? Jsi vylízaný. Proč? Já jsem chtěl jenom jedno dřevo. No to je jedno.
Padlo ti ještě nějaké semínko? Co zrnička? Máš jedno. Nevím. Tak jo. Semínko máš od obilí. A sazenička je od stromu. Označil jsem atomový kryt bunkrem. Teda... Označil jsem atomový kryt koblem. Jo, jasně. Lol. Hej, melouny, dívej, oni už rostly, ale melouny se neudělaly. Mají tady, mají tady být normální bloky, nebo? Počkej, já jeden udělám normální. A já se mrknu na wiki, jenom tady pozbírám ten end, jo, jdu se tam podívat. Takže safari. Počkej, už by mělo být to uhlí, že? Jo, nějaké už tu je. Co jsi ty byl? Pořádně to osvětlím. Hej, co za... Mělo být. Hej, zničíme už aj první ten, ne, jeden krystal. To je jedno. Hej, to máš natěžený nějaký už ten, no, hodíš mi ho? No, banán. Koho? Ten shooter z endu. Jo, počkej, já... Já ho mám 26, tak to... A jenom... Už udělám začátek nahoru, však tam... Uděláme, jo, počkej, já se podívám barán. Jenom na ten... Já se podívám... Laguješ jako svině, takže nevím, na co se podíváš. Ale určitě je to pěkné dívání. Jenom na... Jsi tam? Jsi tam? Ok, jste tam? Jo, pohoda. Jo, dobré. Mega jste mi vypadávali teď. Tak víš co, Skype? Jo, už to. Ano. Hej, mě ten shooter nevíde. Ne. Hej, banány, běž to dodělat. Jo, takže by to mělo růst, jak je tam ten velký... On vypadne, lol. To si děláš prdel. Jo. Dobré, tak snad už to nebude vypadávat. Prostě, jste tam? Jo, jste tu. No tak prostě, jak dáš ten melounový semínko, jak to vyroste, tak vedle toho, jak je ten dirt, nebo grass, nebo farmland, jakože no. Pohraná půda, tak za 10 až 30 minut v reálu by to mělo vyrůst. Tak jo. No, už jsem tady. Zhruba půl Minecraftového dne, až den a půl v Minecraftu. Melon blocks can be crafted out of 9 melon slices. Už jsem tady nahoře. Hej, tak ale bacha, ať tě to neodpálí. Chceš to, počkej, já tam jdu nahoru. Chcete někdo ten endstone? Už ne, už to, ne. Už máš nahoře. Tak si postavíme zase epický barák. Hej, už bude 50 za chvilku, za 2 minuty. Jo, jo, 50. No, v 6 to ukončíme. Okej. Okej. Hej, to já se bojím, aby mě to zase neodpálilo a nezabil bych se. Teď minule ti zbylo půl srdíčka, když jsi spadl dolů. Tak jo, ale čum, toto je mnohem vyšší. No tak doufej, že ti to neodpálí. Zkus dřepět a nebo si vem luk a šípy z toho. Z truhly. Vyjdu si pro jabko. Ty vole, jsem spadl. Lol. Ty vole, lol. Já jsem debil. Hej, díra k tomu portálu je u stromu s liánou. Je tam jedna díra v plotě. Tam vej. Tak já beru toto, ten meč a ty pobosti k tomu. Koho? Meč a šípy. Hej, seberte mi ty věci tam. Jaký meč a šípy, vole? Hej, cože, mě to nechce portnout. Ježiš, to je zalakované. Jak to? Už.
Hej, já mám toho stožáru věci, vzali jste mi je? Ne, já teď kopu toho end. Jo, už tě beru, už tě beru. Jo, dík. Máme docela epický bunkr. Hodíš a ti nepojím do druhého. Dej mi asi. Už počkej, toto. Kde mi radši ten Lukašíp, vole, ne, teda Lukašípy. Ty s tím neumíš. Hej, tak ten stožár je teď epický, jak si úplně to dal. Ha? Akorát ten skoro... kostka za tam kazí. Jo, no. Hej, sorry, Vary, dej mi to. Čekej, ať mi to naháže. Mega gay. Aspoň nemám hlad. 64 šípů, luk. Fuck! Já tady kopu pod tebou, aby si se propadl, vole. Hej, to je všechno. Já vím. Myslím, že jo. Jo, mělo by. Jo, tak mi dej ten luk a šípy, já to... za ně. Juuu. Doufám, že to spadne na ten krystal, tyjo. Dej jen taky jeden melon. Fuck. No, to máš dva. Když, dej mi to, já si umím docela dobře střílet. Tady máš nějaký melon. Yes. Jeden krystal down. Hej, dej mi prosím Lukášípy, já to tady trošku proběhnu, ty natáčíš, tak ať nechodíš někam do prdele. Ty byl Enderman, bacha. Je, yeah, melon. Další? Ne, aha, ne. Na zemi. Já jsem ti hodil. Hey. A za ně další down. Ty vole, hej, Enderman nám ukradl kostku to oh my God. Pod sazeníčkou, já ho zabiju. Ne, to je hajzl. On už se někam portl. Jo, uvidíš ho, má hlinu v ruce. Mně se líbí, jak je to od 1.8 nebo od které verze, že už ten luk držíš úplně shit. Dobře. Hene, jdu po něm. Já mám ne, já ho nechám na pokoji. Fuck. Tak když má kostku, tak by ti teoreticky neměl nic dělat, ne? Teoreticky. No tady máš nějaký endstone. Můžeš začít stavit trošku barák, třeba ten, jak jsme měli, i když tu hrál, sorry. Jo. Hej, na ten velký... Fuck. Jde po mně? Ne, myslím, že ne. Tak bouchne to. Yes, mazaně, tak to bylo pro. Tamten shit jsem z toho stožáru s tadyma odstřelil. No vidím. Stejně udělal neposlední barák. Viděli jste už vůbec draka? Ne, on je někde vzadu. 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 To říkám jak ment, vzadu. To je po pár dubicky. Hej, trefím to. Fuck. Čum, pro. Fuck. Teď bude pro. Fuck. Yes. Jo, nice. Teď. Ne, tak trošku víš. Fuck. Yes. Hej, trefím tam ten vzadu. Počkej, já tam nevidím, musím si dát vzdálenost. Já to mám, aby to rozjelo jakoby server. Teď se to laglo, takže... Sorry. Ha! Čum Lukisu. Počkej. No, co? Tam ten, trefím ho. Ne. Yes, já jsem ho trefil. Mazaně, já jsem úplný pro shooter. Hej, ne, tady to nestavte na hovno, z toho budeme zase padat. To je moc úzké, že ten na barák. Ne, ale i ty schody potom budeme zase padat, jak jsme to měli minule. Jak jsme to byli úplně poprvé se sorry, jak to mělo hodinu a 20 něco minut, tak to bylo asi nejlepší. Hodinu 20 minut, pohodička. Ale to však to mělo jenom kolem 75 giga. Jo, to už si říkali v minulém díle. Který nevyšel, protože ten měl 40 giga. A nešel v něm zvuk, jinak byste se na něho teď možná dívali. Vole debile píčo! No, zvuk šel, ale ne můj. Ten hajzl mě zhodil, vole. Máme asi 7 minut. Jo. Podle tvého času. Udělám základ. Jdu kopat endstone. Otěžit. Hlavně kabel bychom mohli začat. Počkej, už to ukončíš, dobře. Ještě ne, já jdu tady to kopat jakoby, co máš tady. Jo, to nebudeme díky. Vyplňovat, to radši vykopu. Tak víš co, jdu těžit kabel. Tak jo. Sice to na videu bude v celku nezáživné. Zrychlíš. Zrychlím. A co naše keci? No, takže můžeme natáčet třeba o 3 minuty navíc, jestli budeš kopat třeba 3 minuty a zkrátíš to, já nevím, na minutu. Tak nebudeme kecat, když budeš těžit. Jo. Tak jo, tak budeme točit třeba do 6:03. To má, no.
Ty vole, to jede strašně pomalu, to nejsem vždycky udělá ten kabel. Jo, to ano. Chci tam dej potom ten crafting table, ne? No však ten, já si tam udělám jakoby vzadu. A nebo si jenom zmáčkni tlačítko něčím, třeba cihlou u kompu, a když se třeba vychcat, jakože mě se teď chce docela. Cihlou, jo, jdu na zahradu na cihlu. Fuck. Jdeme na... Fuck. Zapomněli jsme na dveře, oh fuck. Mám 10, možná už mě... to nebaví. Hej, donesete mi někdo plz jabko, já tady umírám. Jo, jo. Nebo melon by mě stačil. Jo, jo, už ti nesu nic. A pěstuješ vůbec obilí? Jo, hej, na, jen máš melon. Dík. Dává srdíčko. Tady mám ještě nějaké uhlí, mám vykraftovat dveře? Jo, určitě. Ty jo, ale ten první barák byl úplně epický, hej. Jo, no. Kolik dveří? Zase troje? Já nevím, uděláme to tak, jak předtím, nebo... Jo. Tak jo, tak troje. Uděláme takový epic sklep. Jenom nevím, komu se to bude chtět vykopávat všechno. Však tobě, jak předtím. Takže zase já. Fuck. Tak já už udělám díry na dveře. Už jsem je udělal. Ale chtělo by to schody, vole. Já jdu zase glitchnout ty dveře, jo? Hej, teď youtuberi, co si na tohle koukáte, čumte, já vám ukážu takový Minecraft glitch. Vojda? Minecraft glitch. Yeah. Ty jde byla z YouTube. Hej, vyrostl strom, jdu ho zasekat. Okay. Nemám bordel v inventáři. Tak. Mohl by nám vyrůst big tree. Tak udělal, dej 4 sazeníčky vedle sebe a nehnoj to. Abych zasadil. Nehoj tam sazeníčku. I'm digging hole, I am a hole, and I'm digging hole, I'm digging hole, I am a dwarf, and I'm digging hole, diggy diggy hole, I'm digging hole. Jsem to radši na site, to pak nemusím vypípávat. I am a dwarf, and I'm digging hole. Diggy dick hole, I'm fucking whore. Máme pěkný barák. Ty vás udělal. Hej, poslední dvě minuty, takže... bych tady aspoň trošku udělal stěny baráku. A střechu aspoň. Ček, můžeme to přetáhnout, ne? Ten kobel zrychlíš. Tam si kopal víckrát, tak když to celkem všechno zrychlíš, tak tam bude určitě na 2 minuty místo. Jsem kopal jenom jednou kobel. Aha, no tak to je jedno, tak nějaký nepotřebný šity to zkrátíš. 2 minuty třeba přetáhnem. Jo, ty fuck. Vole. Chcete někdo melon? On mi zadělá okna, ty vole, debil. To je fakan. Nechceš úplně nějaký písek, hej? Písek? My máme písek, no. Ani nevím. Jo, 64 v truhle. Na jo, jdu ho tam hodit. I am a dwarf and I'm digging hole. Diggy diggy hole, I am a fucking whore. Písek. Not písek. A fucking písek. Plal takový okna. Už mám skoro stack. Plotek jsem chtěl udělat. Jo, hej, už za... podle tvojich hodin by mělo být za 2 minuty 6. Podle mých hodin no, je ještě... za 1 minutu 6. No, podle mě už je 6. Počkej, tak udělám to. Plotek. Udělám okna, víš co? Aspoň ty první, co už máme. Auto. Už byste mohli, hej, sorry, už by si mohl začet to, kopat střechu, stavit střechu. Ty nemám ale čím. Tak pojď za mnou, já ti naházím nějaký endstone, mám něco přes 2 staky.
Uděláme zase plochou, nebo jakou chcete být? Jo, asi plochou. Že když tak v příštích dílech to nějak vyeditujem. Jenom teď, no Berto, Berto debile, ty jsi debilo. Ty žid, vole, já ti hážu ty kámen a ty to nebereš, ty jsi žid. Dokupeš ten třetí stakož, půjdu. Oh my god. Hej, máte někdo nějaký kobl? Hej, proč já dělám okna z plotu, když pálím písek? Já mám 12 koblů. Jo, hej, ale ty ploty jsme... Ty ploty jsme dělali v minulém dílu. Jo, no, proto jsem je chtěl vycraftovat. No, ale to, dám, to dáš sem potom, tady, jakoby. Jo, jak předtělení. Jo, a sem. Tak počkej, naházím... udělám truhlu. Sorry, rozbij ty ploty, hej, já jdu to. Dejte mi plz někdo nějaký kobl. Tři stačí. Máme jenom 12. Tak mi dej plz 3. Nebo já si dotěžím, jestli mě to vyjde. Jeden. Ježíš, proč to děláme? Fuck. Mám jeden 3 truhly, kobl. Víš co, pro každého. Jo, jak minule. Fuck, yes. 3 kobly, dobré. Akorát na krumpáč, mám 2 styky. Mám 103 FPS a seká se mi to, co to je? Fucking Minecraft. Jedna... Hej, to obilí už za chvilku bude a možná než dotočíme, tak by mohl být další melon. Hej, proč je tady to okno tak vidím? Co tady? Nic. Dotěžet. Jsem ty truhly dal jak největší debil. Jo, já vím. Hej, už je 6-1. Jo, jo, už jsem jenom dám ty truhly. Tak jo, já tady dokopím sklep. Já na to seru. Příště díle to, to předělám. Nahážte věci do truhel. Jo, tak počkej, já tady dokopuju už jenom poslední endstone, já tady mám pár toho. Pojďte mi pomoct, ať to máme. Ať to tady není. Tohle to prosadím truhlu. Nástroje si nechte v ruce. Tak ale pojďte mi tady pomoct dokopat jenom, myslím, tak 12 těch šitů. No, aby to bylo zarovnané. Fuck. Good. Jako ještě aj to zeď? No, tak jo. Ježíš, to radši vystavíme a pak to dokopem, ne? Tak já to klidně vystavím, že jo, ale... Ne. Lol, jak všichni úplně mácháme těma krumpáčem. Líbí se ti to moc. Jo, mě to úplně vzrušuje. Já vím. Jsem z toho úplně nadržený. A chci se mi chcát. Aj ne, už to musíme ukončit. Já to úplně držím už tady snad od půlky toho videa. No tak pojďme na rád, no, to je jedno. Už to úplně cítím, jak to pomalu leze, hej. Tak já se ještě nažeru, rychle. Která truhla je moje, ty vole? Moje je to úplně vlevo. Já mám prostřední. Tak je napravo. To tak strašně retardovaně našikmo. To je jedno. Já mám prostřední. Hej, tak hej, já se ještě nažeru. Já taky. Tak. Tak já ne. Já si jdu pro jabka do té truhly. Ne, jako, že... už taky. Konec. Tak jo, tak čus. Čego? Toto byl náš první díl. Super, duper, let's play. Hej, Liquide, turbo. Takže zdar.